se ti zdálo o pramení, že tam někde v horách zvoní na kameni. Na kameni zvoní, voda čirá spěchá z kopce dolů, tam, kde řeka čeká. Zdálo se ti kde to místo leží, že se tam jde dlouho, pomalu a stěží, že tam kytky kvetou, že tam stromy stíní a ve vodách plavou struzy štěky líni. Zdálo se ti že ta voda živá teče krajem teče a jakoby zpívá. O čem, že to šumí, co to je v té vodě, o čem řeka zpívá o svobodě. Jednoho rána se před Vydrýskem otevřelo široké údolí. Zaslechl šumění potoka a náhle se rozvzpomenul, že ta píseň mu něco připomíná. Na stráních kolem rostly staré smrky podobné stromům, které zahlédl při první vycházce u řeky Křemelné. Po 5 měsících bloudění se konečně dostal na Šumavu a čekal ho už jen úkol poslední. Najít travnatou stráň a nevysoký břeh s hnízdem ledňáčků. Tam někde zpívá řeka píseň, po níž se mu tak dlouho stýská. Vydrýskovo-šumavské hledání trvalo ještě několik dlouhých dnů. Prohlédl pár říček a mnoho potoků a dostal se až do míst, kde se mu do cesty postavila skalní stěna. Tady se rodila řeka a vydří mladík se po ní vracel zpátky. Jednou v podvečer došel k temnému jezeru. Voda v něm se zdála být hustá jako olej a jak se Vydrýsek přesvědčil, nežili v ní žádné ryby, ani raci a žáby. Vydrýsek si zaplaval v rašelinné vodě, potápěl se a proplouval mezi plovoucími ostrůvky. Když dostal hlad, pokusil se najít jinou cestu. Překrásná voda přivítala Vydrýska v horském jezeře. Tak čistou ještě nikdy neviděl. Voda měla však stejný nedostatek jako temné rašeliniště. Chyběl v ní život. Ať Vydrýsek hledal jak chtěl, ať prohlížel písčité dno, úkryty v padlých stromech nebo se vznášel nad hlubinou, ryby neobjevil.
Rozloučil se s jezerem pod skalnatou strání a přes zalesněné kopce se vypravil do dalšího údolí. V tůních mezi obrovskými balvany se zrcadlily podzimní stromy. Řeka hučela a šuměla a ve spěněných peřejích spěchala někam pryč. Vydrýsek měl pocit, jako by tu řeku znal. Po dnech hladovění se mu podařilo chytit velkého pstruha. Když se nasytil a rozhlédl kolem, poznal, že je téměř na konci cesty. Řeka zpívala píseň, po níž se Vydrýskovi dlouho stýskalo. Možná na ty fousy. Hele, malá vidra. Ještě nemá věk. To si teda piš. Odhodlaně brousí. Očičkama švidrá. Proti proudu řek. Vidra žádná myš. Možná míří na jih. Nejspíš za písek. Rodnou tůni v hájích. Hledá Vydrýsek. Možná míří na jih. Nejspíš za písek. Rodnou tůni v hájích. Hledá Vydrýsek.